Abyste poznali svět a jeho chutě, nemusíte cestovat. V nejlepších pořadech TV Paprika vám vše ukážeme. Dáme si s Rickem Steinem jeden temperamentní latino-mexický výlet, s Justine Schofield objevíme exotickou kuchyni Oceánie a s Gino da Campem ochutnáme italské chutě italských měst. Připravte se na napínavá a lákavá dobrodružství, protože začíná Cesta do gastronomie. Každý všední den na TV Paprika.